Rodinné centrum Pohoda připravilo na 3. listopadový den tradiční lampionový průvod s pohádkovými bytostmi. Velmi oblíbená akce přilákala do tohoto koutu východočeské metropole velké množství dětí i jejich rodičů. Akce byla zahájena ohnivou show. Pak se vyšlo na krátký okruh Malšovicemi. Děti si akci užívaly a rozsvícené lampiony byly v této části východočeské metropole vidět i po skončení akce. Lampionové průvody, jejichž účastníci nosí lampiony, svíčky nebo jiná světelná zařízení, se konají na celém světě k různým příležitostem. Mnohdy je to akce vzpomínková, jindy symbolizuje jen příjemnou akci a potkání se známými lidmi. Lampionový průvod v Malšovicích má už mnohaletou tradici a snahou organizátorů, tedy společností Prostor Pro, je udržet ji i v dalších letech.